pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and a giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. You see the drippy, I'm fitted up. Among Us, ale ve Squid Game. Dámy a pánové, do komentářů mi napište, kdo z vás hraje například ještě Among Us, protože dneska se podíváme na ty nejlepší animace společné Among Us se Squid Game, jo, takže podpořte tohle video lajkem. No a jdeme na to, dámy a pánové, jdeme se podívat do Among Us, nebo Squid Game světa, sakra, to je sakra komplikovaný. Among Us, dvojtečka, Squid Game. Tak se mi ukáže animace, jdem se ti podívat na zoubek Among Us Squid Game. Yes, tady je napsáno, co sakra, mají všechny postavy, wow, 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 už tam jsou kámo nastoupený ty vole na cílové rovině, nebo ne cílové rovině, sakra na čáře a kokos, tak ti už jsou jinak připravení na to vyrazit ty vole vstříc finální čáře, ty kokos, a teďka jdeme na to, green light, red light, ty kokos, rychle, utíkejte pánové, oh shit, čau, kámo, tak jsi mrtvej, 3, 2, 4 je mrtvá, 3, 2, 4 je mrtvá, asi myslím, že oni kámo ani nevěděli, co se bude dít, víc, co začalo z něho lejt jak z konve, ale ježiš, to je idiot, ajajaj, a teďka Zjistili, že je mrtvý, kámo, to je přímo jak ve Squid Game, kde zemřela ta první postava a teďka jenom, co jsem to řekl, ale tohle není Among Us, správně, no není to Among Us, nebo jakoby, je to Among Us, ale zároveň to není Among Us, zakrabánové, takže, totálně bombová fotka, ty kokos, tak bombovou fotku si tam vyfotil. No a co budete dělat, hoši, co budete dělat, ty vole, teďka, jak se otočí panenka, tak byste měli začít zdrhat, jo, green light, red light, yes, ale oni jdou jakoby nějak pomalinku, ne, on nezjistí, co se s ním stalo. Nehybej se, brácho, prostě jakoby, ojojoj, ale stříkla z jeho krev, no jo, a teďka už víte, kámo, že je mrtvej a co se stane? Ne, to nezabíjí, ten nic neprovedl. No jo, no, pohyb byl detekován a je mrtvej. A teďka, kámo, totální chaos mezi všemi z Among Us a všichni začnou zdrát, protože kámo vystříkl na něho krev, takže, pánové, totálně jak v tom seriálu. Pokračování příště? Můžete říct, že jako já se nedočkám pokračování příště, ale jedna věc je hustá. Týpek má 37 000 obratelů a animace má 10 milionů zlídnutí. Among Us, ale ve Squid Game. Jste nastoupení a co se bude dít? Já si myslím, že oni zatím ještě neví, co se bude vůbec dít. Víš co, prostě přišli na asi někam na poušť a mezi hlídačema jsou dva týpci ze Squid Game, teda ne ze Squid Game, kámo, my jsou úplně plete Among Us a Squid Game, sakra, má to obě dvě slova a opět se mi to kámo všechno mate, ale každopádně mezi hlídačema ze Squid Game jsou hlídači z Among Us, yes, to je ono, a panenka kámo vypadá docela fejkově, panenka vypadá dost fejkově, kolik na to, máte na to pouhou minutu, ty kokos, tak to abyste si mákli, protože za pouhou minutu, no jo, ale co se má dělat, víš co, prostě začali utíkat, víš co, týpek se jako drbal na čele, jestli jako mají zdrhat nebo co mají dělat, ale vypadá to, že asi jo. Co teď? Ojojoj, modrej kámo se pohyboval jako poslední, a dostane asi ješ, motion detected a mrtvej. Oni mu prostřelili kámo brejle. No co vy hoši, jako dotkne se vás tu nějak, nebo jako oni mají kámo úplně v prdeli, víš co, oni běží dál, jim to je úplně jedno, že jim zabili chábra. Ajajaj, ale ten černý je schovaný za žlutý a pohybuje se, vy jste to teďka viděli, ču. Tak mu ustřelil nohu a dostane šiš a on i k tomu zabil kámo toho fialovýho, ty vole, a on přežil, jo, on zabil dva, nevím, kde si tam přitáhl zbraň, ale přežil, záhadně. Potom jednou hodil písek, takže tady jde vidět, že docela švindluje a chce sakra vyhrát sám za sebe, no jestli se mu teďka povede, ale nasral kámo zelenýho, teďka ten zelený po něm jumpnul a fajt jedna v jedna. Budete se hýbat nebo ne? Ajajaj, ne, dobrý, můžete pokračovat vaším bojem. Ty vole, nevím, kde vytáhl knife, kámo, vytáhl knife a předtím zbraň, nevím, kdy to všechno bere, ale má to 4 sekundy, jestli se s vámi dostane nakonec nebo ne. Ne, dostane. Červenej. Je mrtvej. Among Us, ale Wet Squid Game třetí díl, ty kokos, teďka tady kámo vaří nějaký kuchař. Yes, teďka jdu hrát další hru, konečně, teďka jdu hrát další hru, kde budou muset vyřezávat tvary, ty vole, a jsem zvědavý, jak se s tím poperou Among Usači, ty vole, ale jich tam docela dost, teďka jde hlavně o to, co si vyberou a jestli se jim to povede jako na to přijít, vylízat to, nebo to jako nějak obelstít. Takže tady má týpek, tady má týpek deštníček, ty vole, všichni to koukají, jako, co mají sakra dělat, ale já si myslím, že ti to zvládnou kámo bez chyby, víš, třeba tady tenhle, yes, brácho, hlavně nebuď ve stresu, jen to prostě obřízní, ale nevím, bacha, ať si to neurvej, je v prdeli, jej,
No a co teď ty, tobě upadlo sakra, tobě upadla, jehla mu někam odpadla. Kámo, ono opfejkoval, čum na to, on mu to prostě schválně naříznul a dal mu tu jehlu, kterou mu ukradl. Takže kámo, teďka je mrtvej, teďka ho zastřelí, on si to řízne, ano jo no, a teďka vidí, že to má nařízlý, takže je prdeli. A dostal to přímo revolverem do hlavy, ještě ne, teď. To je parchant, kámo, prostě modrý týpek chtěl mít tu výhru pro sebe a takhle obrazil. Kámo, tady je 4-5-6, tady je 4-5-6, myslím. Ne, to nebyla 4-5-6, ne, to je ta holka, kámo, teda si to vlastně nahřála, tu jehlu a teďka to jde v obřízno. To tak jako by docela dobře obelstila, víš co. Jo, ale nejlepší to mají pak 4-5-6, protože to kámo oblízala. Tak jdeš jim to ukázat, že to máš jako správně? Ne. Tak to bych se asi kámo zabil, tak to bych se a... Yes, to je přesně ono jak v tom filmu, ty kokos, dobře to udělal týpek, dobře to udělal, teďka nasral hlavně toho hlavního kápa, který to mašel na starosti, víš co, teďka tam jde se na to podívat a jde mu říct nějaký proslov. Zabil někoho? Asi zabil někoho, no ale skončilo to rychle. Skončilo to rychle, dostali fakt jako hodně rychle do hlavy šutku. Většina z nich je no přijde mi, že jsou úplně všichni mrtví. No a poslední Among Us West Squid Game, druhý díl, a jaká hra bude v tomhle Among Us, ojojojojoj, to je kámo to skákání přes ty skla, ty kokos, takže schválně kterýho z Among Usáčů pošlou jako prvního se tam podívat a proskoumat, jaký skla jsou správně, ty vole. Puh, jsem zvědavý, který z nich to bude, kámo, to je 2 minuty, takže by se si kámo máknout co nejrychleji, ty vole, ale, no jo, no, oni poslali zelenýho, asi kámo nemají rád zelenýho, jo, asi je jakoby něčím nasral. No a jak to teďka uděláš, brácho, jak to uděláš, kámo, budeš prostě skákat, víš co? První je správně, takže můžete pokračovat. Kam teď? Leva nebo doprava? Rip, je mrtvej týpek, je mrtvej, no jo, a teďka modrej jim něco řekl, ti jdou všichni za ním, ale jak teďka vymyslíš, no on ho pozval k sobě a co, to je dobrý nápad, to je hodně dobrý nápad, kámo, takhle to měli dělat i v tom seriálu, tyma, že by se takhle měli podat ruku a takhle to obskakávat, ty kokos, proč to takhle neudělali, nechápu, tohle vymysleli dost dobře, a co teď, týpek vytáhl zbraň, proč to udělal, brácho, však oni to, mysleli dobře, jak to občůrat. Ježíš, to je dement. Dement, ale zase tohle je dobrý návrh. Tohle je jako by dobrý fígl, víš co? Když jako by v tom Squid Game nevím, jestli kdyby bral typek, ale se to by to ani nepovedlo, víš co? To by ho musel prostě zastřelit a by musel umřít na tom skle, které by neprasklo, jo? Takže to by asi moc nešlo, jako takhle. Ale je to jako mega cool, si teďka o to už přišel, ale schválně, jestli se dostane až nakonec tenhle typek, nebo ne. No máš ještě zbraň k tomu vlastně. Máš ještě k tomu zbraň, takže ho může vydírat, ty vole. Co mu to ukázalo, poslal palec, jakože máte dát like na tohle video. Ježiši, no jo, že a teďka vybereš si správný směr nebo ne? Tak co bude, yes, tak ten to vzal kámo hopem, že se zachytil, že se mu to nevyšlo, ale vzal to jako kámo totálka hopem. No a teďka ten červený si musí vybrat správně. Teď si musí vybrat správně, která strana to bude. On má zbraň, takže jí tam hodil, neprasklo, dement, a ten má infračervený brýle a teďka kámo vědí, kam může běžet. Teďka nad nimi úplně totálně všemi vyzrál a může si jít pro tu výhru. Jako jediný přežil a tak jako jediný vyhrál. Ale teďka by pokud se nemýlili, tak by měli začít prasklat ty skla, yes, a mělo by ho to možná trepit. Ale božá, ho to jenom poškrábe, teda. Doufám. Jestli ho to jenom poškrábe, tak vyhrál tenhle level úplně v pohodě, ale jestli ne, tak... Jedet. Dámy a pánové, díky mu, že jste to video koukali, doufám, že vás bavilo, jestli ho odporučte lajkem a sdílením a pro další video ze Squid Game mi to napište do komentářů a dejte like, mějte se krásně a čus.